Přátelé, já vás zdravím. Tak tahle hospoda dřív bývala v Plzni u náměstí a byla to vlastně nejstarší hospoda v Plzni. Jo, u Salcmanu. A vidíte, jak se mění doba, tak asi tam bylo nějaká dobrá nabídka na to místo, kde ta hospoda stála. A vlastně ještě pořád není úplně zbouraná, jo, jako, ale už tam není, ale otevřeli to v Ipovicích, jo. Akorát, že když jste, kdo jste znal u těch Salcmanů, tak tam měli třeba už v 11 hodin otevřeno, jo. Tady je, bude 4:45 a budou mít až od 5. Ale je to ošetřený dobře, tady je čínský obchod, nebo vietnamský, prostě nějaká Asie. A tam se dá koupit vychlazený pivo, ze kterým se dá tady čekat. Já teďka ani nevyndávám myšku z baťohů, kde je tady jako, mě to teďka moc nebaví, to čekání, ale je to tak, no, nová doba. Tak jsem si koupil 12 gambrinus. Tak čau.